Zdravíčko, dobří lidé, vítám vás zpátky Biohazard Joker.cz u pokračování na Hitman Blood Money. Je zajímavý, že jo, tady to, kdysi tu byl, myslím, nějaký voják, který vypadal jako z první světové války. A já myslím, že teď už můžu prozradit, dobří lidé, že tady je takovej rozkošný easter egg v téhle hře, nebo nevím, jestli to má být easter egg, nebo jestli to má být očividný, ale tady v té pohřební síni, kde tady leží tělo agenta 47, je plný našich cílů. Všichni, kdo tu sedí, tak jsou naši cíle. Nejsou to úplně všechny cíle ze hry, který máme, ale ty, co tu sedí, jsou naši cíle. A jak si můžete všimnout, tak pan Alvaro Dalvade, a.k.a. voják z první světové války, na kterého jsem poukazoval někdy předminulý video, tady jako zázrakem už není. A proč? Protože jsme ho zabili. Takže tady všechny tyhle ty cíle, všechny tyhle ty pánové, který tu sedí, a dáma, samozřejmě jedna dáma, tak jsou naše cíle. I tamhle ten černý vzadu. Uvidíme, dobří lidé, jak se to všechno vyvine. Nejsou to všechny cíle, jejich v té hře ještě víc trošku, než jenom tyhle ty, co tu sedí, ale jenom taková zajímavost. Tak, zpomalený tep. Jdeme na to. You think that was 47-2? We knew it was. We were so confident we set up an international task force to hunt him down and destroy him. Even assuming this guy exists, he's still just an assassin. What's the big deal? The big deal. He's the perfect clone. His DNA is a how-to manual for any cloning lab in the world. Jo, si pěkný hnusák, to ano. In their clutches, there'd be nothing to stop a rogue state from building an entire platoon of 47s. A whole army. These public statements you've been making against cloning, is this what it's all about? Of course. But surely you can't oppose all the uses of cloning. The medical advances, the possible curing of... Medicine won't do us much good if we're all the slaves of some clone army dictatorship, will it? Off the record, Jack. You're not serious. You have no idea how serious. That's why we had to eliminate 47. Having him on the loose was just too dangerous. Why not go after whoever created him? Oh, we did. But whenever we got too close, our agents got killed. By 47? See for yourself. Mi připomíná jako ten, tenhle ten, co tam sedí v tom křesle, jo, ten s tou zohavenou držkou, tak mi trošku jednak připomíná Le Chiffre, který byl v Casino Royale, hlavní záporák z Bonda, a potom mi trošku připomíná v Hannibalovi, jakoby v té sáze o Hannibalovi, mi to připomíná toho, teď nevím, jak se jmenuje, takovej ten, jak tam je taky znetvořený, že jo, jak ho potom Hannibal hodí prasatům. What's going on? Looks like we've got a mole at the agency. Here's your briefing. Thanks. I'll read it later. How's that wound healing? Fine. Are we done here? One thing. We haven't been able to get a positive ID on the target. There's a government agent in there already, though we think he knows. The price for his knowledge is getting him out alive. And that raises my price. Already factored in. Take this. Designer cigara. The clinic only lets clients out when they're fully recovered. A to jsou špunty do uší. Injection puts its victim into a hibernatory state. Apply the antidote on the lips to revive them. What if this agent's already dead? I trust you, 47. The money's been transferred to your account. Ano, Neo, vem si tu červenou pilulku. Ne, to je něco úplně jiného. Tak, úkoly, máme najít tohohle toho zpropadeného agenta, cíl 1, identifikovat svůj cíl, chránit, máme zachránit tohohle našeho starého dobrýho kulišáka, který se furt nechává, v každém Hitman díle se nechává tenhle ten chytit, až na Absolution tam už nebyl, ale je to prostě jakový running gag, jo, že prostě tenhle se furt nechá chytit a my ho vždycky musíme nějak osvobodit. To je ale jantar, co? No jo, pan Smith, pan agent Smith, opět žádná spojitost s Matrixem. Tak musíme zachránit pana agenta Smitha, já už chci výběr zbraní, proč to nejde sakra klávesnicí dát. Nechceme žádný zbraně, jdeme rovnou do mise, doufám, že si tuhle misi pamatuju, já bych řekl, že jo.
nebudeme se zdržovat, rovnou to tady takhle proběhneme. Nikomu nebude divný, že tu šplháme po tomhletom jedovatým řečťanu. Rekt. To dělá běžně každej, že jo? To nevyvolá žádný podezření, čau. Tak, teď jenom takhle klídek, opatrně. Ať nás tady pan fuzáč, pan hipsterský fuzáč nevidí. Seberem přijímací dokumenty. A ty se máš, jo? Za to, že si kouřil tady, nepůjdeš na odvykačku. Ano, dobří lidé, tady ten palác, to je taková odvykačka tady v té hře. No a to je náš první cíl, my tu máme, jako když to spojilnu, tak tu máme víc cílů, ne jenom jeden. A navíc musíme zjistit, kdo to je. Umíš si přijímací dokumenty, tady máš, baby. Tak, jdeme se rovnou převlíct, ona nám to stejně řekne, takže cajk. Nemáme žádnou bouchačku, to je dobře. Prohledá nás, necítí ty injekce, by se nechal normálně propíchnout o ty injekce, ale on je necítí, teda ten policaj. Jo, aha, on nás neprohledává rukou, no tak to potom jo. Ale to je potom stejně zajímavý, že to nevidí. Jo, to je náš další cíl, pěkně jdeme hned na něj. Je neuvěřitelný, jak si tuhle hru pamatuju, opravdu, asi to možná je tím pádem nejlepší Hitman, protože když si ho tolik pamatuju, tak... Počkej, teď jsem zaběh někam úplně... No jasný, já jsem měl být totiž tady, víš? Doufám, že to stihnu teď ještě. Tak, detonátor. Teď nevím, zabilo ho to? Aha, tak to jsem udělal moc pozdě, dobří lidé. Takže nevadí, takže si dáme celou misi znovu, protože já jsem lamer a failer, jak je o mě známo. Ale to vůbec nevadí. Vždyť je to jenom kousek a budu muset využít nějak to ukládání za chvilku. Tak, tady to pěkně oběhneme. Tak, aby nás pan hipster neviděl. Zase mu štípneme tady přijímací dokumenty, děkuju. Naschledanou. Ne, ty se tu nepůjdeš kurírovat z alkoholismu, ne. Radši si běž vykurírovat tu závislost na nikotinu. Tak, teď to uděláme ještě jednou, pokud možno trošku lépe. Tak, umístit dokumenty. Sebrat oblečení. O, nekoukejte na mě, jsem nahý. Tak už mě prohledej, bejku. Tak mi furt ta sestra vinčuje, co mám dělat, když už jsem to dávno udělal, ne? Díky, to rád slyším, ten už si jde chlastat. Další možnost, jak tohle toho s tím globusem zabít, jak si tam schovává tu flašku v tom globusu. Tak další způsob, jak ho zabít, je, že mu otrávíme tu visku, ale to je potom, tohle se počítá jako nehoda, i když tam jasně něco bouchne, že jo, a zabije ho to, tak to se počítá jako nehoda. To je divný, ale když ho otrávíme, tak se to počítá jako zabití. Nevím. Tak, o. Jen klídek zase. Tak, tamhle stojí agent, to nechceš. My si tu pěkně oběhneme pana agentíka. A tady uvolníme, poškodíme přívod plynu. To je až zarážící, jak si tuhle misi pamatuju. Není to rozhodně blind let's play, už jsem tuhle misi hrál, jako kdysi, když řeknu, tak já nevím, třeba 3 roky zpátky je to. Ale prostě mi nějak utkvěla v paměti. Takže tak. Co jsem teď chtěl? Já jsem mohl vlastně využít toho, že jsem mohl jít ven, já teď nevím, jestli se tady proplížím za tímhletím baklažánem. Pro jistotu tu uložím, první uložení v misi, nevadí. Nevím, jestli to tu nějak jako úspěšně proplížím v těchto hadrech. Mohlo by to. Tak, dobrý je taky, jak tu tahají mrtvoly, ne? Ty nepřátelé, když prostě někdo umře a najdou mrtvolu, tak ho prostě zabalí do igelitového pytle a odtáhnou. Teď mám smůlu, že ho odtáhnou zrovna do této budovy. Tak, nevidíš nás, cajk. To jsem zvědavý, kdy ho tam odtáhnu, doufám, že ho tam neodtáhnu, až nebudu chtít. Teď musím... Jo. Sakra. Proč za mnou tenhle šel? Baklažán jeden. Tak zase jako trošku rychle. Ne, nechce se sedativem. Rychle, doufám, že ho tam teď nebude táhnout to tělo, abych tohohle toho nejradši někam ukryl, aby nebyl vidět. Tak rychle to dej pryč. Rychle to odtáhni.
Nikdo mě nevidí. Neviděn, neslyšen, chaloupku otočila, mě tím probudil. Já jsem úplně zapomněl tam na toho doktora, on mi říká něco jako, jsem terapeut, přijďte za mnou, až budete chtít, tak to jsem nějak úplně prošvih teď. Pustotělo, sakra. Převlíkni se, jak se převlíknu, pistoli, to je nejlepší. Nejsem ani převlečený, ale vemu do ruky pistoli. Tak, ještě odtáhnu tělo tady. Tamhle je občas nějaká sestra, tam jde na ten balkon, tak snad nás tu nikdo neuvidí. Snad nás ještě nikdo neviděl, snad jsem ještě furt v suchu. Jo, tady prostě teď vidíte, jak tu táhne tu mrtvolu. A, ah, výborně, další mrtvé. Oh, ten ho tam ještě ani nestačil odtáhnout a... No dobrý, já myslím, že mu ruplo v bedně tam tomu. Dobrý, náš další cíl je mrtvej, tady si vezmeme paralyzér. Náš další cíl je mrtvej, tady ukradneme videozáznam. Tady odsud začínají být videozáznamy, když nás natočí kamera, jo. Tady vezmeme kartu, nevidění, neslyšení. Nikdo sem nejde. Jak zahodil to tělo, ne, a rovnou jde tam, kde to vybuchlo. Tak, teď pokračujeme tady. Tak a teď musíme počkat, teď musíme dobře načasovat tohohle toho capa, který tady půjde. Nebudu to ukládat teď, uložím to až potom. Já nevím teď totiž, kde je, on se za chvilku bude vracet, a tady už se vrací. Támhle někde v dáli. Musíme zneškodit tohodle a převlíct se za něj. Bude to zajímavý ještě. To bude opravdu chtít rychlost, tohleto dobří lidé. Tak, ten tu teď prostě přijde ke kolegovi, čau, jak se máš? Co, jak se má tvoje pleš? Děláš si něco nebo ne? Tak. Tamhle Danger Bar nám pomalu vychládá, cajk. Kamera zatím furt natáčí, já už jenom zase čekám, kdy zhasne. No už jsem docela dlouho natáčel teď ty díly, tak... To se bojím, že každou chvilkou, jako kdybych náhodou zmizel, jo, z té hry, tak se nedivte, dobří lidé. Já jsem za tu kameru rád, že ji vůbec mám, hele, jo, takže klídek, pšt, nebudeme si na nic stěžovat. Tak, ty zase pěkně vypadni, frájo. Vezmu mu do ruky paralyzér, a.k.a. taser. Tak, uložím to teď, až bude mimo mě. Tak, uložit sem třeba. Rychle tam vniknu, tejznu ho. Teď nevím, jestli to uslyší tamhle ten... Jo, počkej, ale on to teď asi uvidí, to tělo. To jsem asi neměl dělat, co? Jestli to uvidí, tak... Ha, dobrý, nic se nestalo, takže rychle odtáhni to. Převlíknem se za něj, nebojte, všechno bude, dobří lidé. Radši se asi převlíknu, teď já nevím, jestli to funguje. Převlíknu za dozorce, já nevím, jestli to funguje, jako když ho potom dáme do té truhly, jestli se budeme ještě furt moc převlíknout. Zbavit se těla, rychle, než to tam tedy uvidí. On se za chvilku vrací totiž. Tak, cajk, nikdo nic neviděl. Tak, klíč od cely. Karta ke klinice, pro jistotu seberu, nevím, co to je. Tak, a špacírujem tady dolů. Teď musíme vyčíhat někde toho našeho special agenta, ten je tady. Tak, opět to uložím. Třeba na tu první. Teď jsme ještě v cajku, nic se neděje. Tak, je to cajk, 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 je to cajk, cajkový, pokecáme. Zase ten překlad nic moc, ale furt všechno lepší než překlad GTA 3. Nebo já ti teď dám čočku, hlavně aby mě neviděl tamhle ten, snad mě nevidí. Snad se tam někde prochází, dává si kafíčko nebo něco takového. Tak, teď pěkně vymři, na oko, vymři. Identity obtained. Executing rest of assignment. Splendid 47.
Hlavně zůstaň u ty mrtvoly, že jo, aby když tam náhodou někdo přijde, tak aby se nic nemohl spojit. In addition to your primary target, two members of the same group are currently staying at the facility. Terminating either will result in a $50,000 bonus per head. It's entirely up to you. Understood. Lákavá nabídka. Naštěstí jednoho už jsme sejmuli. Já teď nevím přesně, který z těch, který jsme sejmuli, byl náš terč, jako náš původní cíl, ale teď máme dva další, jo. Když se teď kouknu na Bčko, tak... Ano jo, nekecej mi do toho, Dajano. Já ani nevím, jestli jsem dával už tohleto, to Bčko na začátku, a myslím, že jo. Co jsem chtěl, jo, tohle. Cíl 1, jo, tady už máme prostě tohohle máme, ne, toho ještě nemáme. Chráň únik nepovinné, jo, tohle máme hotový. Nebo ne? Nepovinné, nepovinné. No jasně, tohodle. Tak tohle máme jakoby nesplněný a... Tak ještě jeden máme nesplněný, já teď nevím. No prostě ještě jeden naživu a toho teď sejmeme. Tenhle se za chvilku dozví, že tady je mrtvola. Dobrý den, čau kolego. Co jsem chtěl? Převlíknout se nechci, teď jenom prostě jakhle... No můžu vlastně tudy, už nemusím jako barbar chodit přes okno. Pěkně si otevřem. Teď my si můžeme, když půjdeme tady, tak se rovnou ocitneme někde. Aha, to je zpátky. Hups. Ne, já jsem teda chtěl zpátky do té vily, nebo vily, do toho sanatoria, nebo co to je, na tu odvykačku a tam pod záštitou doktorského převleku pomůžeme jednomu chlapci s posilováním. Čau, baby. Na co tam čeká ta holka? Tak, nevidíš, to je ten zrádný doktor, který mě hodněkrát v téhle misi prozradil, Parchant. Cvičíš? Jo, cvičíš, hele. To by možná šlo už teď, hele. Ono to... Krásně se nám to tu seřadilo, ty úkoly. Hlavně, ať sem nikdo teď nechodí. No. Nesmí nás nikdo vidět, jak mu pomáháme cvičit. No, tenhle tu zrovna jde teď, tak... Tak, tady to uložím, kdyby nás čirou náhodou někdo viděl. Ten zvednul třikrát činku asi s 15 kilama a už nemůže, ty jsi opravdu cholera. Opravdu tuberák trošku. Tak nikdo tam nejde, tak teď. Rychle, zdrť ho. To se ani moc nebránil, opravdu takový chrchla. Takový doslova chrchla. Tak teď se pěkně jdeme převlíct do našich starých dobrých hadrů. A víceméně mise je skoro splněna. Tak, dobrý den. Ještě zavřu pro jistotu. Tak, OK. Tady měl Center Strange Zero One dobrou hlášku. Děkuji za vaši pohostinnost, ale jak vidíte, jsem vyléčen. Jsem vyléčen. Tady si trošku na hulváta budeme skákat, když už můžeme v tom Hitmanovi 40, tak na hulváta tu budeme skákat, pěkně pošlapeme jim tu všechny kitky, všechny begony, je dvojrozměrný. Ano, tenhle ten keř je opravdu něco. Tak teď si tu počkáme, až tam přijedou... Nebo už tam byl někdo? Jo, nemůžeme tam. Jo, teď musíme prostě počkat teď. Jo, už tam jsou, teď tam zrovna nastoupili, tady tou chodbou jeli dlouhatánsky. A teď se za chvilku objeví v té márnici, kde je márnice. Tak teď nevím, kde to je, ale za chvilku prostě tady odsud vyjde. Jasně, teď ho tam nechal. Tohle jsme museli udělat, jakoby způsobit jeho smrt a potom ho musíme oživit kvůli tomu, že nepouští nikoho, kdo není střízlivý a my tam normálně můžeme, ne? Já to uložím zase, nebudeme dělat spoutykáře mrtvolu a já myslím, že tam můžu, on je to nějaký takový bug, jakože správně bychom tam neměli chodit, když máme, jo, normálně se můžeme. Márnice v pohodě, márnice veřejnosti přístupná, tak ty se zase pěkně otoč, pane čerte. Opravdu takový čerchman zatracený. No pěkně se otoč. O 180 a padej. Tak počkáme, až se zavřou dveře. Evuala?
Já jsem původně, když jsem tuhle misi hrál poprvé, dobří lidé, tak jsem, jo, ten teď oživné zázrakem, když jsem tu misi hrál poprvé, tak jsem myslel, že musíme utéct s tím agentem zase tudy, jsem čekal, někde je, a nešlo mi to prostě tudy odejít, a my musíme zdrhnout tady zadními vrátky. Pokud dobře počítám, dobří lidé, tak máme Silent Assassina. Dokonce tři nehody, jo? No jo, vlastně padací lustr, potom tam toho, jak se tam zabil tím plynovým vařičem, a potom tam toho, jak si všichni myslí, že na sebe pustil 15 kg váhy, no a toho zabilo. OK, dobří lidé, tichý zabiják, jak je na běžícím páse. Nepřišli jsme o záporné body, protože jsme měli na sobě oblek, když jsme odešli. Pokračovat. Tichý zabiják hledám policii, já to tady zase takhle projedu. Lorenzo Lombardo zabit, plus ještě dva další lidi. Ani nevím, který z nich to byl, jestli ten se kterým vybouchl ten vařič, to byl on? Nebo ten, kdo, no já nevím prostě, rekt. Tak, přečtěte si. OIC zkoumá burkého řidiče, to nevím, co je. Tak, a to je snad jediný novinový titulek, kde nám nic neříkají o prezidentských volbách v USA. Ukradeny diamanty za miliony. Cheung Cho, hele! To je ale takový cameo, ne? Si tu pěkně hodil Cheung Cho, druhá je čínská restaurace, ne? Pěkný. Kdo znáte Hitman sérii, tak víte, co je Cheung Cho restaurace. Ach jo, zase nám tu prostě do každého novinového článku nám musí hodit prezidentské volby v USA. Proč ne, že jo? Já to uložím, dobří lidé, pokud se vám líbilo, like, odběry, komenty a papa, dobrou noc a pozdravujte. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!